to snad Tomáš zvládne teda, ale hojte se to hezky. Jo, zvládne to. bagr, malínomu a vyčkávejte Frantu Pernicu na trojce, který se teďka právě spouští do té laguny. Obvykle tam bývala velká voda, tam bylo třeba 1,50 m vody. Dneska té vody tam není tolik, ale je tam blázva. Je tam blázva. Takže prosím, budeme potřebovat změnit z toho směru, tam lidé, kteří stojí do chodníka, podívejte se vpravo, vy, kteří se díváte na Frantu Pernicu s tou krásnou červenou bílou satrou, nápisy Korema a dávejte pozor na ten bagr, který přijde spoda. Bagr je doprovázen doprovodným vozidlem Romana Malíka, takže když vidíte malého krásného sympatického samuraje. Můžete přidat i zde?
několikrát, že to tam dělá zajímavou situaci, ale jako to je v pohodě. To ostatní je hodně práce, ale vrátím se zpátky k závodu. Vy pro nás máte dneska na jaké překvapko, když se to mluvil, že ze spolupráci je vás tady značný počet. Chtěl bych vás pozvat na příští neděli 1. června do Starého Města, kde uvidíte úplně jiné stroje. Máme sraz veteránů, takže
by mohla jít i na boudičku. Trošku se nám tady hoube na 6 kolech. On to snad Tomáš zvládne teda, ale hoube se to nechci. Jo, zvládne to. Takže kritická situace byla zažehnaná a může to do toho. No já už k tomu zase nemám co dodat.
Já můžu jenom potvrdit tvoje slova, protože já momentálně se cítím jako Tereska Krestová před porodem. Na bříšku nemám ani vrásku a je mi dobře. Třetí generace. Joj, a zase stejné místo, podívej se na to. A zase stejné místo. To místo je tam problém. Jízdný. Jistý na jeho liaska, takže při jezdu zase měsíci. Já mám pocit, že to je asi Devítka. A tady se pozor! nečekaně sklouzlo. A teď už to vypadá dobře. No, ušel to. Dokonce využívat, tak se s tím autě načetná, docela dobře pohrát. Velmi se vlastně zmenší polovně zatáčení, o tom jsme hovořili v souvislosti s ETS, která ho má obrovský. Tady se naruší ten princip jako u traktoru dělené, že nás se bude chovat stejně jako při prvním sjezdu, ale oni už s tím asi budou počítat a už budou přibržďovat. Takže poprvé, podruhé, tak, já už jsem to viděl, že nám to půjde a tady to zaučilo. V tom výročním amfiteátru nám tady hodně to zaučilo. Takže ten motor je reálně předimenzovaný, proto ho zvolil jako spolehlivý. Proto ho použil tak jako úspěšného speciálu.
proč.